30. května jsem při natáčení Expressu vyzýval, zdali si také před kameru nechce stoupnout někdo jiný. Ale byl tu Honza, trochu jiný Václav, loučil se Raf, změnili jsme identitu a taky naposled okurkář Adlex. Já tedy okurky můžu, ale doufám, že to nějak nevadí a může začít 17. Express. Představenstvo pražského dopravního podniku znovu vybralo zhotovitele druhého úseku metra D ze stanice Olbrachtova na Nové Dvory. Výběru předcházelo opětovné detailní vyhodnocení nabídek. Dopravní podnik se nabídkami na zhotovitele stavby druhé etapy metra D zabýval podruhé, a to z důvodu podání námitek neúspěšným účastníkem proti rozhodnutí představenstva ze září 2023. Vítězem veřejné zakázky je sdružení firem vedené společností Subtera. Konkrétně s nabídkovou cenou těsně pod 30 miliard korun. Na druhém místě skončila nabídka firmy Štrabak. I nadále Úřad pro ochranu hospodářské soutěže řeší poslední řízení, ve kterém se zabývá vyloučením sdružení vedeného společností POR z veřejné zakázky kvůli nesplnění zadávajících podmínek. Cestující v Mladé Boleslavi se mohou těšit na nové zázemí na cesty, které jim poskytne nová budova na hlavním vlakovém nádraží. Nevyhovující stávající budovu v důležité přestupní stanici nahradí nový jednopodlažní objekt, který nabídne cestujícím veškerý potřebný komfort a bude plně bezbariérový. Jeho výrazným prvkem budou přesahy, které poslouží i jako zastřešení přilehlého nástupiště. Uvnitř budovy se bude nacházet i regionální dispečerské stanoviště Správy železnic. V místě stávajícího objektu vznikne parkoviště se stojany pro kola. Nabídková cena činí 130 milionů korun. Práce se plánují od února příštího roku, hotovo má být na jaře 2026. Je rozhodnuto, nová podoba lanové dráhy na Ještěd, vedená nově od tramvajové smyčky v Horním Hanichově, má své designery. Podobu kabiny pro novou lanovku vytvoří ještě letos studio vedené Anou Marešovou. Město Liberec jej vybralo ze tří kandidátů. Nově se však pod Ještědem nesetkáme s kyvadlovým provozem dvou kabin, nýbrž s velkokapacitní kabinou až pro 100 osob. Zavěšená bude na dvou lanech. Za návrh podoby lanovky dostane studio zhruba 2,4 milionu korun. Samotná realizace projektu má začít po vypsání výběrového řízení na zhotovitele příští rok v únoru. Město Liberec odhaduje náklady stavby na 400 milionů korun. První cestující by se s tou lanovkou měli na severočeskou dominantu dostat v roce 2029. Pražský náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib představil na svých sociálních sítích možnou budoucnost vítězského železničního mostu pro případ, že by se jej Správa železnic rozhodla nahradit novým tříkolejným mostem. V tom případě by totiž došlo k jeho přemístění mezi Velkou Chuchli a Modřany do míst, které dnes spojuje přívoz P4. Tam by se měl případně dostat po pontonech a před Dvoreckým a Barandovským mostem by dokonce musel být ponořen pod hladinu. Záměr musí nyní schválit UNESCO. 6miliardový tender na zajištění provozu jižních expresů a rychlíků obsluhujících jich Čech dospěl do finále. Vypršela podací lhuta pro podání nabídek. Tu podali pouze České dráhy. Ostatní dopravci uvádějí, že podmínky byly nastavené tak, aby se další dopravci vůbec nemohli přihlásit. Ministerstvo dopravy hledá smlouvu na 6 let, nepožaduje zásadní obměnu vozového parku a nabízí kompenzaci na provoz v hodnotě 5,7 miliardy korun. Doplníme, že balíček jich obsahuje linky X7 v trase Praha, České Budějovice, Český Krumlov, případně až Linz Hauptbahnhof, či R17 ve směru z Prahy na České Budějovice. Již na první zářijovou sobotu chystají organizátoři pražské integrované dopravy svůj regionální den. Tentokrát ve středočeské Hostivici, kde se ve stejný den konají i tradiční městské pivní slavnosti. Regionální den proběhne na vlakovém nádraží a na své si přijdou především milovníci vlaků a autobusů. Ty budou vyjíždět celkem na 4 speciální linky, nejen po městě Hostivice, ale také do širšího okolí. Dopravu po kolejích pak zajistí speciální historické soupravy. Cestující v metru podle dopravního podniku neumí používat tlačítko pro nouzové zastavení vlaku nebo o něm neví. To bylo fatální i pro nevidomého, který nedávno spadl do kolejiště ve stanici metra Křižíkova. K preventivnímu připomenutí se tady přidáváme i my. Nouzové tlačítko má červenou barvu a nachází se na každém nástupišti. Stisknutím tlačítka dojde k ovlivnění vlakového zabezpečovače a zastavení vlaku. Trvalé změny čekají na cestující od 1. září. Mnišecko s Prahou spojí nová, zrychlená linka 319.
Ta v úseku Lihovar, Mníšek pod Brdy Pražská, pojede bez jediné zastávky. Její vybrané spoje zajistí obsluhu železniční zastávky v Rimani místo linky 320. Jiné spoje navíc pojedou až do Příbramy. Zavedena bude také nová noční linka 961 z Prahy do Dobříše, jedoucí ve stejné trase jako denní 317. Ke změnám dojde i na Kladensku. Zavedena bude nová linka 429, jedoucí v trase současné 319 s prodloužením na nádraží Veleslavín. 429 ale nově nebude obsluhovat Jineč. Více se dozvíte na stránkách Pražské integrované dopravy. Symbiozu letních výluk narušila vodovodní havárie na Žižkově, kde je od úterního večera zřízena v ulici Seifertova dočasná zastávka se stejnojmenným názvem a umístěn kolejový přejezd. Do prosince nebudou jezdit vlaky mezi Zručí nad Sázavou a Letčí nad Sázavou. Důvodem je oprava mostu. Samozřejmostí je náhradní autobusová doprava. Do finále se pomalu blíží i prázdninová omezení, například to v Davli. A dostali jsme se až na závěr posledního prázdninového expresu letošního roku. Když Jirka minule končil, říkal, že jde dělat zase něco hodnotného. Já myslím, že dnes to bylo hodnotné. Až.